touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Others Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. CBčko, což je strašně zajímavý stroj, já mám osobně 3DBčko hrozně rád. Je to takovej francouzský leopard, s tím, že máte tu red armor, nemáte DPMko, máte velmi podobnou pohyblivost jako Leo, plus je to kolektor, který vydělává fakt velmi slušné kredity. Je v individuálních oferkách za lítio, kdyby někdo náhodou nevěděl, jak získat individuální oferky, musíte mít na účtu určitý obrat peněz, abyste měli individuální oferky. To je za 1050 korun s attachmentem, legendárkou, dalšíma srandama. K tomu je tady to spoustu, poměrce na výkon. Je to jakoby ten stroj stál cca 20 000 goldů, 20-25 000 goldů, takže jako ta cena není nějak přepálená, je to adekvátní cena dobrýho desítkovýho tanku s těma věcma. Co dostanete za to líťo? Dostanete strašně mobilní spodek, dostanete dobrý dělo, ale bohužel to dělo nemá DPM, nabíte 6-7, to znamená máte 3100 DPM. Reálně 3CBčko dostávalo buffy. Dostávalo buffy v patchi 9.1 ze 7 sekund reload na 6.7. Takže je lepší než bylo. Máte výbornou pohyblivost, maximálka 62, couváte 23. Máte slušnej turret armor, bohužel máte tady ten obrovský nádor, který je prostě problém. Ale jde s tím hrát. Mě 3CBčko hrozně bavilo vždycky. Jak na Xerogeviazu účtu, tak tady mám s ním nahráno v součtu na těch všech účtech třeba 12 bitev. Je to super tank, je to dá se říct leopard, který vydělává. A prostě tradujete to DPMko za tu red armor. Myslím si, že s ním nemá ani úplně tak špatný čísla, mám s tím skoro 37 průměr. Je to fakt mazlík, 3CBčko mám hrozně rád. Pokud máte rádi pohyblivý papírový tanky, co mám třeba de Leopard, nebo nevím, 140, různé takové jako tanky, u kterých se nedá spolíhat na armor a spíš to hrajete na pohyblivost, na pozičky, tak 3CBčku můžu 100% doporučit. Pamatuju si, že tak ROX Max 2 byl ten bundle s 3CBčkem za 17,5 tisíce goldů. 100% tam nebylo tolik věcí jako teďka. Nebyly tam bedny, nebyly tam příkazy, z kterých máš bedny. Musíš to brát tak, že z těch beden ti můžou napadat tanky nebo hodně goldu. K tomu dělu ještě, sice nemáte DPMko, ale to dělo je fakt přesný a jste schopný trefovat. Jak je ten kruh prostě malinký. Ani si všimněte, jak je ten kruh malinký. Bohužel ten reload je pain. Měl být to dlouho. Ale je to strašně dobrý tank. Fakt můžu doporučit. Tak budu fokusovat low HP, proč je to samozřejmě? Netuší, vystřelí do mě vůbec, vystřelí a bounce na mě. Tak. To nebyl úplný talent od přírody. Ne každý může být. Tak, killshot, už druhý kill. No to je stovka. Ale TDčka, dobrý vědět. A už mám 2,5 tisíce damage, ani jsem se na to nějak nenadřel, i když nemám ani moc tolik to DPMko. Vy sice nemáte tolik to DPMko, ale máte třeba i mnohem lepší rozstyl děla než Leopard, nebo gun handling. Leopard se celkem dost rozměřuje za pohybu. Asi dělo Leoparda jako je super, ale ta super přesnost dělá z Leoparda Leoparda. Zatímco tady ten tank, tak má prostě velmi dobrý handling, vy jste prostě schopni trefovat 90%+ rán, který vystřelíte. Myslím si, že mám 100% efektivitu střelby tady tu hru zatím. A to dělo drží, má to prostě spolehlivý dělo. Jakmile má tank spolehlivý dělo, tak nebude nikdy jako špatný. No. Už jsem asi měl jet na toho Sheridana. Teda na toho Lighto, Sheridana nemají. Lajte tamhle nahoře. Skrze to, že mám velkou maximálku, tak bych možná si stihl pro to Lajto dojet. Držím tempo s Vickersem.
Vikas mě prostě bude otáčet. Tak. 3 killy, válečníček. Něco přes 3K. Říkal se, že ten tak často hří, to je dobrý point. Vana 30Bčka rovná se... Nevím. 100 dolá se suchou slámou. Strašně moc rán do vany, nebo celkově do spodku, nebo i takhle přes přední kolečko, někam do přední části vany. Tak stroj hoří. Dobrý point. Ale není to rozhodně tak špatný, jako třeba u lighta čínskýho. Ale je to dobrý zmíně, dobrý point. Dobrá připomínka. Tak, už byly. Byly tunky. Tak, asi můžu klidně nahoru, mám 10 stupňů deprese, můžu píknout. Klidně i nad C-čkem, prorychlej spot, možná nějakou ránu, nějaký nástřel, leopard. Bude hrát pasivně za mnou. Což se mi úplně nehodí. Ale budu se muset přizpůsobit. Zkusím ten pík. To je ten stejný vykrs, který jsem potkal teďku minulou hru. No, mají tady hodně medek. Opar to nezvládl trošku. No a tohle byla krásná ukázka té kopulky. Absolutně nevím, to byl asi ten vykrs, ale vůbec jsem nevěděl, že na mě jako má třeba ránu. Já nevím, jestli tady chci ještě hrát. On 30Bčku, skrze to dobrý a přesný a fakt výkonný dělo, tak se s 30Bčkem velmi příjemně hraje jako podobně jako s tím lopadem, prostě jako ukempen TDčko. Ukempen metko spíš. Ukempený metko. Se schopný trefovat na velký vzdálenosti. Díky pohyblivosti dobře získáváte tu vzdálenost mezi váma a enemákama. To byla hodně špatná rána. No zatím teda nemám vůbec žádné rány na nic. To jo, to chce teďka zmlátit. Neolutujem, keď koupím Kongo za 40 Eček. Koupil bych Kongo klidně za 40 Eček. Teď se mi nenabíjí iPad? Tak jako celou dobu se mi nenabíjí iPad, celý stream, to je hodně dobrý, no. Tak teď jsem na to trošičku umřel v bitvě. Malinko. Dobrý, mám šanci se dát jednu. Bohužel. Bohužel špatná hra, ale ze špatných her se člověk učí. Takže aspoň vím, co nedělat potom příště v takové situaci na té mapě. Tak. Malinovka s tím, že mají Bata a TVPčko. Sníknu jednu ránu. Tam mám strach, že bude kempit nějaká shitbarna nebo něco. Bojím. Okej, okay, heavy nevíme, kde jsou. Metka víme, kde jsou. TDčko už si můžeme jako vydedukovat, kde budou. On to TVPčko teď bude ujíždět a já tu mám farmu. Takže TVP na holení, baťák na holení. No to TVP se tady hlásí na holení jako dřív. Wafle je tamhle dole, ok. To dělo to 3CVčka hrozně sweet, hrozně dobře se s ním hraje. Trefuje to, má to pené, má to přes 3K DPM teďka.
Pokládám si teď takovou otázku, proč nehraju 3CBčko víc. 350 má alfu. 350. Mně jede ta latrína, že ze zad, no já jsem si to řekl. A mě sklopí, dobrý bounce jednu. Loláky, musíme teďka zabít tu wafle. Kadibouda má jednu nebo nabíjí. Jdeme kalkulovat s tím, že má jednu nebo nabíjí. A ten má vložku. Kohodilo by se to DPMko, no, v určitých situacích. Ale pak by bylo 3CBčko hrozně broken. Já si pamatuju, když třeba 4 roky zpátky. No, 3-4 roky zpátky. A když vyšlo 3CBčko, tak na testu ten stroj byl hrozně broken. A v metě, kdy de facto ani top hráči pomalu neměli 4K průměr, tak na tom lidi mývali 4K průměr, protože ten tank měl ještě k tomu DPMko. Je to DPMko jako příjemný balance, no příjemný, moc příjemný ne, ale je to objektivně za to dobrý balance faktor a 3CBčko je fakt skvělý tank teďka. Škoda tý druhý bitvy, no 13 je fakt málo, to jsem fakt jako nepomohl svýmu DPG. Pojď, tak ještě jednu, možná třeba ještě jednu. Našel bych tam ještě rána pro Xera. Jaká kopulka. Užil jsem, ne, jsem měl jet. Možná bych to stihl, kdybych jel. A nějakých 3,5 jsem tam viděl, takže. Nice. Za mě ten stroj lepší než STBčko. Asi jo, no, nebo má rozhodně lepší dělo. Hra spolehlivější dílo, co si myslím, taky hraje líp. Minimálně co se statistik týče, tak na 3CBčku mám prostě skoro 2,7 a na STBu mám o 500 míň. No, o tak 1,5, to je ta 1,5 misnutá rána, co chybí, nebo 1,5 misnutá rána s tím STBákem kvůli tomu špatnému gun handlingu, co má STBák. Ale to 3CBčko fakt jako je fajn tank, měl bych ho rád víc. Je to hrozně příjemná sranda. Takže jestli máte rádi Leoparda, nebo jste už rozhodně bych tenhle ten stroj nedoporučil jako neskušeným hráčům, nebo lidem, co nehrajou metka, nebo co jako nemáte odehráno s papírovými tankama. Pokud jo, tak si 3CBčko myslím celkem zamilujete, je to fakt dobrý tank. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.